této lekci bude hlavním tématem sídlo našeho prezidenta, tedy Pražský hrad. Ukážeme si na něm nástroje Dodge Tool, Burn Tool a Sponge Tool. Jedná se o nástroje, pomocí nichž můžeme obrázek zesvětlit nebo stmavit a upravit jeho barvy. Stejné funkce najdeme i pod nabídkou Image Adjustments, ale ty se používají ke globálním úpravám, to znamená na celý obrázek nebo nějaký výběr. Nástroje, které si ukážeme, mají funkci lokální. Používají se tedy k drobnějším úpravám. Prvním nástrojem je Dodge Tool, který slouží k zesvětlení obrázku či fotografie. Stejně jako u nástroje Brush si nejprve vybereme velikost a tvar štětce, kterým budeme zesvětlování provádět. Rozbalovací pole Range obsahuje nastavení, kterých barevných tónů se budou naše úpravy týkat. Když zvolíme Shadows, tak se budou upravovat tmavé části. Když Midtones, tak středně tónované oblasti a když Highlights, tak světlé části obrázku. Jelikož máme vybraný nástroj pro zesvětlení, zvolíme Shadows a zkusíme zesvětlit tuto tmavou plochu. To se mi teda moc nepovedlo. Místo zesvětlení jsem ostrov zahalil do pěkné mlhy. Je to tím, že jsem v poli Exposure zapomněl snížit hodnotu expozice, tedy stupeň účinnosti nástroje. Nastavíme tedy hodnotu 10%. I přes nízkou expozici musíme s nástrojem pracovat velmi citlivě. Stejně jako Dodge Tool funguje i nástroj Burn Tool, ale má opačný účinek. Používá se tedy k stmavení obrázku. My budeme chtít o něco stmavit oblohu nad hradem. Nejprve ji ale pomocí kouzelné hůlky vybereme. Jako oblast působení nástroje zvolíme Midtones, tedy střední barevné odstíny, a expozici snížíme na 20%. Ještě si zvětšíme hrot štětce na 200 pixelů. Takto jsme upravili oblohu, stejně jako kdybychom při fotografování použili polarizační filtr. Podívejme se na poslední nástroj, kterým je Sponge Tool, česky houba. Ta upravuje sytost barev obrázku. Barvy můžeme buď ubírat, čemuž slouží mod Desaturate, nebo je naopak přidávat pomocí módu Saturate. V poli Flow nastavíme opět stupeň účinnosti nástroje. Zadáme 70% a zvýšíme sytost barev u několika stromů. Pomocí těchto nástrojů tedy můžeme upravit jen ty části obrázku, které potřebujeme. My jsme vytvořili kontrastnější a barevnější fotografii.